Je právě 4:30 ráno a já jsem momentálně dorazil na letiště a dneska vás lidi vezmu na svoji první cestu do USA. Tak se pohodlně usaďte a jdem vyrazit na cestu. Lidi, tak konečně jsem po nějakých tykrát asi 13-14 hodinách dorazil konečně na hotel. Momentálně se teda nacházím v San Francisku v Kalifornii a jo, už jsem připravený na to i teď momentálně spát, protože reálně jsem fakt jako 13 hodin v letadle byl. Byl to pěkně unavný teda. No ale konečně jsem teda na hotelu, ale pojďme si konečně říct, proč jsem vlastně v Americe, proč jsem jel do San Francisca. No, jdu vám to všechno říct. Já se tady můžu takhle krásně posadit do malinkatýho křesílka a všechno vám to krásně můžu hezky povědět. Takže lidi, jednoduše, před asi cca 2 týdnama, 3, mi na jedno z ničeho nic přišel mail od EA, od Electronic Arts, jestli se náhodou nechci účastnit jedné akce právě v Americe, v San Francisku. Oni totiž zítra mýho času pořádají jednu takovou preview akci, kde si můžete vyzkoušet jednu hru. Ta se jmenuje Dragon Age Veilguard, což je 4. díl z Dragon Age série. No a hrozně mě překvapilo, že oni mě reálně pozvali. Já jsem si říkal, jako proč sakra zvou zrovna mě, vtf. Zvlášť, když musím jet vlastně přes celou vlastně zemi, když to blbě řeknu. Takže jsem si prostě jako říkal, že to nějak jako nedává logiku. No ale jako všechno bylo pravý, všechno prostě do sebe zapadalo. Ještě k tomu to bylo přes jednu aplikaci, přes kterou jako já jsem skrze ně právě propojený, takže to bylo legit. No a všechno jsem si dohodnul a z ničeho nic prostě najednou jsem tady, jako já fakt čumím. No a tak jenom pro info, dneska je 3.9. a ta akce se děje momentálně zítra 4.9. Vlastně zítra ráno bych tam měl přijít, měl bych si tu hru reálně vyzkoušet. Kurňa, teďko mě úplně škrábe v krku, mám úplně sucho v krku po těch 12 hodinách v letadle, kurňa. Co se děje? Tu hru si tam budu mít možnost vyzkoušet, budu dokonce mít možnost si z toho udělat nějaký první jako dojem, můžu z toho prý natočit nějaký let's play, což na to jsem celkem zvědavý, v jakých to bude reálně dělaný jako podmínkách, jestli tam vůbec bude zaprvé nějaká webka, jestli tam bude vůbec nějaký mikrofon, nebo prostě jak to ve finále bude celý fungovat, fakt nevím. Nicméně terabajtový SSD disk mám s sebou, takže při nejhorším do tohohle videjka ještě samozřejmě tady budete mít i nějaký možná menší let's play z této nové hry, která vychází teďko na podzim v říjnu. Já jenom ale bych chtěl jen říct, že pro mě toto je hrozně extrémní překvapení, protože nikdy v životě bych jako neřekl a ani bych jako, jak to říct, nedoufal v to, že se mi to někdy podaří jet do Ameriky, jakoby ne zatím, že bych tam byl jako prostě jen tak jako turisticky, ale že by mě tam nějaká prostě herní firma sama o sobě pozvala, všechno tady za mě zacálovala a kámo prostě, já si tady jenom jdu zahrát hru, vtf. Ale za tohoto všechno vděčím hlavně lidi vám, že furt neustále koukáte na videjka a podobně, takže jo, jsem za to strašně moc vděčný. Díky moc, že mě furt podporujete, i když už teďko je to v menším měřítku, ale mě to furt baví, takže to je na tom nejdůležitější. Ale lidi, pojďme si udělat menší tady room tour tyhle pokoje, protože ne, že ne, já třeba jsem jako neočekával, že ten pokoj bude nějaký extra velký a jako já si reálně připadám jako, že mám nějaký king size bed nebo něco takového, takže fakt totálně nechápu. Krásně vlezeme do pokoje, mám tady úplně totálně gigantickou postel, reálně jako mě by stačila polovina, ale mám manželskou, no a je velká jak hovado, jako a takovouhle velkou snad nemám ani doma. Tamhle je to křeslo, o kterém jsem před chvilkou mluvil, na kterém jsem celou dobu teďko seděl a přímo před postelí mám takovouhle gigantickou televizi, takže se aspoň můžu večer tady dát nožky na postel a zapnout si prostě Netflix and chill. Zároveň tady mám docela dost hezký výhled, ty krásy jako nežené, kámo. Tohleto je Kalifornie, to je úplně totálně hned vidět, prostě když jdete jenom po ulici, tak prostě z toho cítíte takový ten vibe té Kalifornie, úplně totálně. Nebo někteří i třeba vibe GTAčka, úplně totálně, prostě jako GTA 5 nebo San Andreas, z toho tady fakt jako totálně cítím, to je úplně šílený. Kdyby vás ještě zajímala koupelna, no tak prostě reálně normální koupelna, vejte, to tady musím zapnout, úplně totálně normální koupelna, jo, záchod to asi čekáte, no a jo, sprcháč. Jako i některý lidi takový jsou, že prostě fakt chtějí vidět úplně totálně dopodrobné, jak to tady fakt vypadá. Já to vidím teďko momentálně následovně, momentálně dneska je, kolik mám momentálně hodin?
je 14.31, jo, je momentálně odpoledne a já jako nepůjdu teďko spát, jako fakt jako ne, protože jako to bych potom měl úplně totálně spánkovej přesun, no chápem se, prostě byl bych úplně totálně ráno mimo a to fakt nechci na ten event, jo. Takže jsem si říkal, že bych se možná šel kouknout nějak kolem, tady jako viděl jsem, že tady prý je nějaký nákupák, to jako ne úplně, ale jako prostě nějaký supermarket, že bych si tam chtěl zajít, chtěl bych se tam podívat, co třeba jako normálně se tady prodává a podobně. Hrozně mě to zajímá, nebo třeba bych mohl klidně i něco nakoupit do nějaký ochutnávky s makinou, protože to by bylo celkem fajn, ne? Jako koupit nějaký prostě místní sladkosti nebo nějaký věci a pak to prostě s makinou doma ochutnat. To by bylo fajn. A zároveň bych se ještě chtěl kouknout jako nějak jako kolem, protože jsem koukal, že tady to má být hrozně hezký. Máte tady hned moře vedle a je tam v podstatě taková krásná jako laguna, takže bych se tam hrozně chtěl podívat, takže teoreticky vás tam můžu taky prostě vzít a aspoň byste to třeba taky viděli. Jenom teda jako ne, že ne, co mě jako neláká, jako je to, jaký venku extrémní horko, momentálně venku má být kolem 32 stupňů a já se jdu ven procházet, jo, kámo. No, asi se jdu převlíknout, protože já jsem teď jel v kalhotech, jo. Tak už jsem lidi vylez ven, tady za mnou je ten hotel, ve kterém momentálně já jsem ubytovaný. A ne, že ne, už jsem zapnul pokémony a už tady chytám pokémony, který nemůžete získat v Evropě. Takže to mi zase bude makina akorát jenom závidět, že sbírám pokémony bez ní a že nebude mít pokémony, který mám já, ale nebojte, všechno beru prostě po dvou, takže vždycky potom něco prohodím, jo. Ale ne, že ne, vypadá to tady fakt jako hrozně nádherně. Tady teďko uvidíte tohle. Je všechno kolem toho hotelu, což je úplně totálně nádherný. Fakt se mi to tady mega líbí, ale teda to vedro je fakt jako extrémní, ne, že ne? Jako fakt to jde reálně poznat, že jsem v Kalifornii, jo? Jako, když se občas říká, že jako v létě v Kalifornii jsou extrémní horka a požáry, tak se vůbec tomu jako nedivím. Je tady takový jako fakt jako spalující vedro. Na to, že jsem ubytovaný vlastně v nějaký tý business části, tak je to hrozně zajímavý, že všude kolem jsou tady takovýhle jakoby bažiny, nebo já nevím, mokřady, nebo jak to mám nazvat. Ale je to hrozně zajímavý, jako dává to úplně takový trošičku jako jiný vibe, jako vůbec takhle jsem si třeba Kalifornii jako nepředstavoval. Ale co je hustý, tohleto už je lidi jakoby moře, jo, protože ne, že ne, ale je tady extrémně cítit slaná voda. Takže to je docela hustý, že mají jako takhle daleko moře a ještě k tomu jsou z toho udělaný takový jako mokřady, to je divný. Už jsem lidi pečko popošel trošku dál, ale ne, že ne, co vám jako chci říct, že je hrozně zajímavý, že tady všechny ty budovy jsou udělané jenom jako prostě takový technologický centra, já nevím, jak to říct, prostě ty budovy jsou všechny kompletně jedny a ty samý. Jsem trošku čekal nějakou rozmanitost, ale ono úplný kulový, fakt jako každá budova tady jedna a ta sama a jenom tam na té budově je napsaný prostě jiný logo, nějaký jiný firmy, což mi přijde hrozně nějaký, nevím, divný. Nelíbí se mi to, vůbec ne, ale co jsem ještě chtěl říct, že poprvé v životě, jako v Česku jsem ještě nějaký žádný takovýhle auto, které jako neviděl, ale poprvé v životě jsem momentálně našel Cybertruck, lidi, jo? Let's go, je tu Cybertruck, takže můžete mi když tak lidi zavidět, teda pokud jste to teda ještě neviděli někde v Česku, ale já jsem zatím v Česku neviděl. Jenom jako abyste pochopili, co mám na mysli, jo? Vidíte, tady máte jednu budovu, která nějak vypadá, tam hned za ní je další budova, která vypadá úplně jedna ta sama, a tamhle teda za stromama je hned teda taky další, jo. Ale všechno vypadá úplně jedno a to samý. A to je hrozný. Ale na stranu druhou, tohle, takovejhle výhled je zase jako něco nádherného. Ty krása toho, to je fakt jako přesná Amerika. Jo, úplně totálně vidíte do dály, já se to schválně teďko přiblížím. Prostě to je šílený, jak je to prostě úplně plochý. Tím mám na mysli, jako, že tady nejsou vůbec žádný pahorky nebo žádný horniny, nic. Je to fakt šílený, ale nádherný výhled. Hned přesně prostě vedle kanceláří, tak máte tohleto, to je šílený. Už je to cca hodina a půl, co jsem si vyšel na procházku, ale moc jsem si toho tady jako nějak moc neprohlídnul, jako jenom jsem to obešel po okolí. Nicméně teďko, já teda zajdu do toho obchodu, co tady teda je, a jsem celkem zvědavý, co tam teda koupím, ale
To potom samozřejmě uvidíte na pokoji, jo? Pak vám to samozřejmě ukážu. OK, tak já už jsem se konečně vrátil zpátky na pokoj. Ne, že ne, ale mám toho teda za dnešek úplně totálně jako dost. Jsem úplně takový fakt utahanej už. Venku je i teď kolem, já nevím, 6. Furt tam je neskutečný vedro, je to fakt úplně neskutečný. Jsem strašně moc rád, že na pokoji mám klimošku, že tady si prostě na féra nastavím, kolik chci a nemusím nic řešit, nějaký větrání. No nicméně vy se ale možná budete ptát, co jsem si teda koupil v tom obchodě, tak tady udělám menší unboxing. Koupil jsem si Evianku vodu, protože já když vždycky někam jedu, tak já si vždycky koupím Evianku, protože já ji úplně totálně zbožňu. Pak jsem v obchodě zahlídnul Arizonu, ale to je ta sweet tea, tu, co jsme vlastně ochutnávali v ochutnávce všech možných Arizon a ta byla extrémně dobrá. Víceméně je to jakoby slazený černý čaj a je to prostě pecka, já ji úplně zbožňuju, takže se těším, až si ji dneska otevřu. Pak jsem si koupil dva banány, ne že ne, prostě jsem šel kolem a měl jsem strašnou chuť na banán, tak jsem si prostě na féra koupil dva banány, nic na tom nic není. Koupil jsem si Twizzlersky, já nevím, jestli znáte Twizzlers, ale to jsou pendreky, který mám extrémně strašně moc oblíbený. Jako kdykoliv já mám možnost a třeba objednávám právě nějaký sladkosti, tak vždycky si objednávám i k tomu ty Twizzlers, ale ty žeru v podstatě jakoby v pozadí, ty vám jako neukazuju. A zároveň ještě i druhý Twizzlersky, který jsou zase úplně totálně jiný, ale jo, taky si je vždycky objednávám, mě prostě strašně chutnají. A jako poslední věc jsem koupil takovouhle blbost pro mrně, který s Makinou teda čekáme, to už doufám snad víte z Instagramu. Mělo by to být to, že v podstatě tohleto by měla být hračka právě pro ty děti od 0. měsíce, v podstatě úplně od narození. A že jim to v podstatě dáte jakoby na zápěstí a oni jako jak si třeba, já nevím, budou chtít ožužlávat prsty, tak si víceméně budou ožužlávat tohle, ale ne prsty. Což mi přijde celkem taková zajímavá věc, protože je to přesně dělání přesně na to, anebo případně to můžete mít i jako daný jako na noze nebo na nožičce. Takže jsem zvědavý, co na to Maki řekne, ale my všechno teďko dáváme do stylu právě nějaký tý lišky, takže tohoto by mohlo být celkem jako ideální. A jo, tohle je momentálně všechno, co jsem si koupil. Moc toho tam nebylo. Já mě celkem překvapilo to, že já jsem chtěl koupit výstoupití, ale překvapilo mě, že všude možně, když jste si tam chtěli něco koupit, tak to bylo buď po 6 nebo až 12 kusech, což jsem si říkal, že jako kurňa, to si nemůžeš koupit ani jeden kus, to bylo prostě divný. Protože třeba na féra tam byly třeba Coca-Coly, já jsem si chtěl koupit jenom jednu kolu, prostě, že si ji prostě vezmu, napiju se a to je všechno. Ne, vy jste si ji museli koupit prostě po 12 kusech asi. Já jsem si říkal, to si děláte ze mě srandu, ale já tady nebudu brát 12 kusů, když se chci napít z jedný, ne? No a vlastně všechny takhle, tyhle ty ochucený pití měly přesně takhle udělaný. Takže to mě docela překvapilo, ale tak jako, co už, každý obchod je úplně totálně jednej. Nicméně, já teďko už tady asi ukončím ten dnešní den a já půjdu momentálně asi za chvilku si možná lehnout, uvidím, jestli se teprve 6, ale tak víte co, dám si sprchu, jo, pak se ještě třeba na něco podívám, takže si myslím, že kolem tý 9, 10 potom zalehnu. Nicméně, já už se těším hrozně na zítřek, takže určitě se můžete těšit a jo, uvidíme se zítra. Day 2. Dobré ráno lidi, za chvilku máme skoro 9 hodin ráno, což znamená, že za chviličku by se měli otvírat brány právě do EA, takže jsem celkem zvědavý, jaký to bude, už jenom z toho důvodu jsem zvědavý, že jako co všechno tam budu moct vlastně pro vás natočit, jo, jako jak to tam bude cca vypadat, nevím, těžko říct, jestli tam budu moct něco natáčet, protože všechno je to ještě pod embargem, tak bůh ví, no, jak to ještě dopadne. Ale i nějaký ten gameplay, jak jsem říkal, tak bych si z toho chtěl nějaký jako přivést, mám s sebou hozenou powerbanku na mobil, mám s sebou hozený i externí teda ten disk, o kterém jsem mluvil, takže já jsem ready. Jo, já už jsem ready, já už tam klidně můžu jít, protože v 9 hodin to otvírají, je 8.52, takže jsem nějaký asi moc trošku jako brzo připravený. Ale nic, já už tam teda pomalu jdu, takže lidi, jdem se o to vrnout a jdem na akci. Ještě než jsem dorazil na event, tak jsem zjistil, že EA má svoje vlastní hřiště na americký fotbal, což je fakt crazy. Takže tak, když jsem dorazil na akci, tak už by tam vítal název samotné hry a u vstupu byla mlha s logem. No a tohoto byla celá hala, kde byl event a bylo tam asi cca 50 počítačů, což třikrát se to bylo fakt šílený. Na začátek tam byla připravená malá snídaně, takže jsem si
vzal croissant a muffin a jo, byl jsem spokojený. 9.30 byl úvod akce, kde nám víceméně řekli informace ke hře, k embargu a vlastně za jak dlouho by to embargo mělo skončit a jak jsou hlavně rádi, že mohli uskutečnit tenhle ten event a pak už jsme šli k počítačům. Na úplném začátku hry jsme si mohli vytvořit svoji vlastní postavu a já jsem se jako vždycky udělal ženskou a nazval jsem jí Makanda, no jak jinak, že jo. Mohl jsem si vybrat ze tří klas, mage, rytíře a roguny. Já jsem si vybral rogunu, protože se mi líbil její styl boje, ale nakonec jsem si zahrál za všechny klasy. Co mě ale zaujalo je, že každá klása má úplně jiný kouzla a ty vypadaly fakt bombasticky. Zároveň pro svoji postavu si musíte zvolit její minulost, která má potom i vliv i na samotný děj ve hře, což jo, to je docela hustý. Nicméně, když jsem dokončil tvorbu postavy, což mi trvalo asi cca půl hodiny, jako vždycky, že jo, tak jsem si konečně vrhnul do příběhu. Za celý den jsem měl možnost hrát asi cca 6 až 7 hodin, ale furt to není kompletní příběh. To, co jsme si mohli zahrát, bylo rozděleno, myslím, asi na 5 segmentů a to byly vždycky jen malý části hry, abychom si samozřejmě nevyspoilerovali celý příběh. Hra nám na začátku během pár minut vysvětlila, co se tam vlastně děje a hned nás to v prologu vrhlo do hry, což se mi fakt jako mega líbilo, protože se tam nic jako zdlouhavě nevysvětlovalo a hned jsem vlastně mohl jít hrát. A bez toho, aniž bych vám říkal nějaký spoilery o hře, což samozřejmě bych jako mohl, ale nejsem svině, že jo? Vám můžu říct, že co se týče příběhu a kombatu, mě ta hra fakt jako překvapila. Já jsem nikdy žádný Dragon Age předtím nehrál a tohoto mě fakt jako mega bavilo. Přirovnal bych to ke starému Mass Effectu, ale vlastně ve fantasy podobě. Příběh mě hned chytil a chtěl jsem hrát hned dál, abych se dozvěděl vlastně, co se dál bude dít. A zároveň mě překvapili i spolubojovníci, kterých během hraní získáte opravdu hodně. Já mám dojem, že asi cca 7 jich asi získáte, nevím, jestli to byli kompletně všichni. A co mě překvapilo, je, že byli všichni hrozně moc dobře zapamatovatelný. Nejsou to klasický NPCčka, kterých si vlastně ani nevšimnete, a vztahy s nima jsou docela dost důležitý ve hře a hned si k ním uděláte nějaký vztah. A to samé, co se týče rozhodnutí ve hře, který tam musíte udělat. Vaše rozhodnutí mají dopad na celý svět ve hře a i na vaše spolubojovníky, což je docela důležitý, protože nemůžete se jen tak rozhodnout, jako že si řeknete, no tak třeba takhle to zkusím a pak to vrátím zpátky, ale ne, to udělat vůbec nemůžete. Takže pokud se nějak blbě rozhodnete a prostě budete mít dopad na celý svět, tak jo, jste v hajzlu a můžete dohrát kompletně celý od znova. Nechci vám tady vůbec jako vymlouvat díru do hlavy, jak je tahle ta hra úplně úžasná a jak byste si to měli jako víceméně hned jako předobjednat, ale věřte mi, na podobnou hru jsem čekal dobrých 12 let od vydání posledního Mass Effectu, takže já se na to fakt jako mega těším. Určitě můžete očekávat, že z této hry budu chtít natočit nějaký videjka na mém druhém kanále Vendelitu a budete si moct udělat svůj vlastní názor. Akce potom skončila kolem 6 hodiny v přátelském duchu pokecem s vývojářem a hry a mohli jsme se jich vlastně zeptat na úplně cokoliv o této hře a pak jsem se vrátil na hotel. Tak jo lidi, eventy momentálně za mnou, teď jsem dorazil na hotel a cca je momentálně asi něco po 6. Musím říct, že jsem si to fakt jako náramně užil, reálně jsme odehráli asi 6 až 7 hodin hry, což je úplně totálně šílený za tu dobu. A co mě na tom nejvíc mrzí, je to, že v podstatě to nebyla kompletní hra, jakoby, že byste ráno začali a večer skončíte v nějakým určitým bodu a že jste to měli kontinuálně. Ne, ono to bylo rozdělené na nějaký sekce, kde vlastně reálně byste prostě museli vždycky odehrát třeba 2 hodiny, pak se vám tam načetla nová sekce, která měla třeba zase hodinu a půl a tím pádem jste neměli ucelený kompletně příběh, což je nejvíc na prd. Ale i tak jsem si byl schopný to dát nějak cca dohromady, takže víceméně jsem věděl, o čem ten příběh zatím momentálně je. Nicméně, co je zajímavý, tak jakoby vy končíte nějak na nějakém 30. levelu z 50. a končíte první akt a já nevím, kolik těch aktů tam je, nebo jako těžko říct, ale jako očekávám, že tam budou třeba takový 3 akty, to by dávalo logiku, že jo. Na konci celého toho dne ještě samozřejmě bylo takový kratší Q&A, co se týče právě nějakých těch tvůrců a takhle, mohli jsme se jich na všechno kompletně zeptat, což bylo hrozně super, takže musím říct, že to bylo celkově hrozně pojatý v takovém jako kamarádském duchu a bylo to fakt prostě parádní. Hned po dohrání jsem měl hroznou chuť tu hru hrát dál, což je prostě na mě docela
jako zajímavý, jestli to jako občas hodně jako nestává, že bych normálně reálně řekl, že hele, tyjo, ta hra mě fakt jako totálně chytla a chci si to hned zahrát dál. Takhle to fakt jako občas ani nemám u některých her, prostě to třeba zahraju hoďku nebo půl hoďku a řeknu si, já třeba mě to ani moc nebaví a dál to třeba ani nehraju. Tohle to mě fakt naprosto pohltilo a normálně fakt já jsem chtěl hrát dál, ale není tady ta možnost, musím prostě čekat další 2 měsíce v tuhle ten moment. Takže se fakt těším, až ta hra bude vycházet, určitě to budu chtít natáčet, minimálně třeba aspoň nějaký první 3 party z toho nějak jako natočím, aby se měli nějaký jako úvod do této hry natočený. A dál to budu hrát asi nejspíš sám, protože ta hra bude nejspíš asi fakt obrovská a kámo, to fakt jako nemám tolik času, abych to kompletně celý natočil až do konce. Takže to byl fakt jako parádní event, nicméně ještě zítra mám v plánu ráno se jít podívat na Golden Gate Bridge, protože ne, že ne, ještě mám tady celkem docela dost času dopoledne, já zítra odlítám až někdy kolem 3 hodiny odpoledne, tak jsem si říkal, hele, dopoledne stejně nemáš co dělat, tak co takhle, kdybych si vzal Uber prostě až na Golden Gate Bridge, a udělal si jako menší výlet. Když už jsem tady, tak to si myslím, že by to byla hrozná škoda se tam nepodívat. Takže pojďme se na takový jednoduchý menší teleport ke Golden Gate Bridge a jdem na to. To je ale nádherný most, co? Jako asi nejlepší den, co jsem si mohl vybrat takhle na nějaký výlet, co? Bohužel dneska je úplně totální mlha, takže není vůbec nic jako vidět, což je hrozná škoda. Tady vidíte krásný most, jo, na začátku. A pak nevidíte vůbec nic, ale tak jako co se dá dělat, prej tady teďko byl nějaký průvodce a říkal, že tady je to, jak to říct, jak na váhách, že v podstatě jeden den tady máte úplně totálně jasno, letní počasí, že tady je vedro jak hovado a druhý den tady je reálně počasí na mikinu a já dokonce mám na sobě mikinu a kalhoty a říkal jsem si, tyjo, tak ještě možná nějaká ta bunda by byla fajn. No a hlavně nevidíte pak vůbec jako nic, což je teda, no, fakt skvělý. Nicméně já tady teda ještě nějakou dobu zůstanu, jestli náhodou třeba se to nevyjasní, nějak jako lépe, třeba bych si udělal nějakou hezkou fotku, ale tak trošičku se obávám, že asi to bude úplně totálně v hajzlu. Dobrou hodinu a půl tady ještě lidi čekám a doufal jsem v to, že ještě třeba něco uvidím, ale jak to vidíte, furt je neustále hrozná mlha, takže nikam jsem se neposunul. Udělal jsem si sem tam pár fotek, jo, takže aspoň něco jsem si jako vyfotil. Vidět bylo úplně kulový, takže je to hrozná škoda. Tak či tak, já bych ale tady chtěl ukončit tenhle ten vlog, protože momentálně za ani ne pár minut bych si měl objednat už konečně Uber na letiště, takže bych měl teda letět už konečně ve 3:30 mě to má letět, takže jo, už bych se asi měl asi pakovat na letiště. Tak či tak, já doufám, že se tohle ten vlog vám líbil, pokud jo, určitě hoďte like a uvidíme se lidi jak někdy příště u nějakého dalšího jiného travel vlogu, pokud teda někdy někam zase pojedu, což bude podle mě zase za hodně dlouhou dobu. My se uvidíme, když tak příště u nějakého dalšího jiného videjka a zatím se mějte. Čus!